Na cestu severní Kolumbií jsem se vydal začátkem listopadu roku 2022. S expedicí Tatra kolem světa 2 jsme projeli na 2000 kilometrů od pohoří východní Kordilera k pobřeží Karibiku a potom přes centrální Kordiléru zase zpět. Naše cesta začíná vysoko v horách, na místě symbolickém pro předkolumbovskou Jižní Ameriku. Jezero Laguna de Guatavita leží ve výšce 3000 metrů nad mořem. Abychom ho mohli spatřit, musíme nejprve vystoupat asi 100 metrů nad jeho hladinu. Kdysi dávno žili v místních horách lidé kmene Muisca, kteří jezero považovali za posvátné. Provozovali zde rituál, během něhož byl nově zvolený vládce, zvaný Zipa, posypán zlatým prachem, načež se ponořil do vod Guatavity. Jeho podaní zároveň během rituálu házeli do jezera zlaté předměty. Když do oblasti v 16. století přišli španělští dobyvatelé, začali panovníka nazývat slovem El Dorado, doslova pozlacený. Z toho později vznikla legenda o bájné zemi hojnosti El Dorado, kterou hledalo v kolumbijském vnitrozemí mnoho dobrodruhů. Cestou k severu projíždíme městy, která si až do dnešních dnů zachovala svůj koloniální ráz. Je to například poklidná Villa de Leyva s velkorysým čtvercovým náměstím a ulicemi dlážděnými mohutnými kameny. O několik desítek kilometrů severněji leží městečko Barichara. Její ulice jsou hodně strmé a místy tak úzké, že se do nich naše Tatra vejde jen tak. Barichara tak řádně prověří řidičovu šikovnost a trpělivost. Ještě než opustíme pohoří východní Kordiléry, navštívíme jeden z největších kaňonů na světě. Údolím protéká řeka Chicamocha, která kaňon vyhloubila a po níž dostal své jméno. Kaňon Chicamocha je hluboký až 2000 metrů a dlouhý skoro 230 kilometrů.
V jeho centrální části můžete nasednout do kabinové lanovky a přepravit se s ní až na protější stranu kaňonu. Jízda lanovkou nabízí nevšední výhledy na skalnaté útesy a na koryto divoké řeky v údolí. Na druhé straně kaňonu nás čeká odpočinkové místo se stánky, kavárnami a malým pláckem s fontánou. Je tu také několik míst, která nabízejí vyhlídku do údolí. Člověk by měl 100 chutí strávit tady více času. Vidět nad kaňonem svítat i zapadat slunce a vedle kroužících kondorů zahlédnout nad skalami také hvězdnou oblohu. Čas je ale neúprosný, máme toho ještě hodně před sebou a tak jedeme dál. Chtěli byste vidět kolumbijskou koridu? My jsme čistě náhodou na jednu narazili. Vedle hlavní silnice stojí provizorně postavená dřevěná aréna, ve které místní mladíci zkoušejí všemožně vyprovokovat vpuštěného býka. Býk postává u okraje arény a na všelijaké dráždění reaguje poněkud apaticky. Proto je po chvíli vyměněn za jiného, zjevně čilejšího jedince. Ten se nenechá dlouho prosit a hned si zjednává v aréně respekt, k velikému potěšení diváků. Naštěstí jde pouze o poněkud drsnou zábavu, při které není zvíře zraňováno nebo dokonce usmrceno. Další otázkou ovšem zůstává, zda se jedná či nejedná o týrání. Na několika místech v Kolumbii je korida už několik let úplně zakázána. Se soumrakem celá show končí. Následujícího dne se aréna rozebere a býky odvezou pryč. Cartagena de Indias je krásné přístavní město, ve kterém jsme měli možnost strávit den a 2 noci. Protože se právě blíží konec listopadu a brzy nastoupí adventní čas, začínají se i v Kartacheně zdobit ulice vánočními dekoracemi. Přes den je Kartagena a hlavně její stará část hojně vyhledávána turisty.
Procházka po hradbách, lemujících celé město, je prý nejkrásnější při východu či západu slunce. S přicházejícím soumrakem ožívá v Kartacheně vyhlášená čtvrť jménem Getsemaní. Otevírají se bary, stánky s rychlým občerstvením a na náměstí se začíná tančit. Tančí se i v ulicích, které se s večerem proměnily na barové předzahrádky. Profesionální tanečníci nezřídka vyzvou k tanci i dobrovolníky z řad návštěvníků. Po několika dnech se dostáváme až k jezeru Guatapé v pohoří centrální Cordillera. K návštěvě nás láká El Peñón. Jde o obrovskou skálu, vypínající se do výšky 200 metrů nad okolní terén. Pod skalním útvarem je parkoviště a stánky se suvenýry. Nahoru na skálu vede velkorysé schodiště, a to dokonce ve 2 proudech, takže stoupající návštěvníci se nepotkávají s těmi, kteří jdou dolů. Skála vznikla vyvřením granitické horniny a její povrch dnes z několika stran pokrývají koberce bromélií. Na vrcholu opět nacházíme nezbytné stánky s občerstvením a suvenýry. Členité pobřeží jezera Guatapé a oblaka nad ním tvoří poutavou kulisu pro kouzelné výhledy do kraje. Ještě více na jih, v pohoří centrální Cordillera, nacházíme údolí Cocora. Na první pohled vás zde upoutají vysoké a štíhlé palmy voskové. Jedná se o nejvyšší druh mezi palmami, který dosahuje výšky kolem 60 metrů. Zároveň si Kolumbijci zvolili palmu voskovou za svůj národní strom. Stoupáme do prudkého svahu, abychom se vydali na cestu deštným pralesem.
Po nějakých 5 kilometrech by nás stezka měla zavést na místo, označené v mapě jako Dům kolibříků. Cesta nás vede po úbočí horského hřbetu a potom prudce klesá až k toku říčky Rio Quindio. Po další porci nastoupaných výškových metrů se mezi vegetací konečně objevuje dům. Návštěvníky vítá prostorná veranda a možnost pozorování kolibříků v okolí krmítek s nektarem. Obsluha domu kolibříků vás požádá nejprve o dobrovolný příspěvek. Po jeho zaplacení vám nabídnou kávu a pak už můžete nerušeně sledovat, co se děje na krmítkách a ve větvích okolních stromů. Kromě kolibříků navštíví občas krmítko i nějaký ten ptačí příživník. Minuty u domu kolibříků běží snad rychleji než voda v říčce Quindio a je nejvyšší čas se vrátit. Hola, ¿cómo está? I když to tak na první pohled nevypadá, už nejsme v deštném pralese. Nacházíme se v kopcích poblíž městečka Silvania. Vítejte na kávové farmě Finsa La Primavera. Průvodkyni nám dělá paní Paola Medina a je na ní vidět, že je na místní kávovou farmu právem hrdá. Finsa La Primavera je farmou, která klade zvláštní důraz na citlivý přístup k životnímu prostředí. Las plantas de café, que es como el tapé de los 3 metros, deben tener tamaño de las plantas. Luego árboles más grandes y árboles hasta de 30 metros. En el fondo lo puedes ver mejor que ese lote. Keříky kávovníků zde vyrůstají pod korunami vzrostlých stromů a celá 22hektarová oblast tvoří vyvážený a fungující biotop. Keře kávovníků se zde pečlivě udržují v dobré kondici po mnoho let. Používá se výhradně přírodní hnojivo a kávu průběžně a zásadně ručně sklízí několik místních zaměstnanců. Farma se pyšní certifikací Fairtrade a zakládá si na produkci výběrové kávy v biokvalitě. Na závěr Paola za asistence své dcerky připravuje šálek kávy pro každého z nás. A je nabíledni, že káva z této farmy chutná opravdu skvěle.
Po 2 týdnech cestování přijíždí expediční Tatra do Bogoty. V hlavním městě Kolumbie naše cesta končí. Jak se tedy s Kolumbií rozloučit? Tak třeba výstupem na horu Cerro Monserrate, jejíž vrchol leží zhruba 500 metrů nad Bogotou a vyhlídka na město, kterou nabízí, opravdu stojí za to. Naschledanou někdy příště. Hasta otro día.